Dobrý den, milí přátelé. Jmenuji se Zdenka Blechová a byla jsem požádána internetovou televizí Cesty k sobě, abych se také trochu vyjádřila k současné situaci. Protože kolikrát mám hodně myšlenek, o které bych se s vámi chtěla podělit, a potom, když povídám, tak kolikrát povídám úplně něco jiného, tak dneska ráno jsem si sedla v počítači a napsala pár řádků k tomu, co bych vám chtěla dnes sdělit. Proč jsem vybrala tady to místo na schodech ve svém domově, je proto, abyste si uvědomili, že všichni jdeme nahoru po schodech. A že někdo třeba je teďka na prvním schodě, někdo na prostředním, někdo nahoře a podle toho samozřejmě se cítíme. Ale jak vidíte, na každém tom schodě nás čekají dary. Takže ten vesmír nám každou tu naši zásluhu odmění právě za ty naše činy nějakou květinou, požehnáním Matky Země a tak dále. Takže já bych vám teď ráda přečetla to, co mi dneska ráno pro vás přišlo do řádek na stroji. V minulém roce mě šamanka v Mexiku řekla: končí vám jedna etapa života a připravuje se nový projekt. Nechápala jsem, ale vše je připraveno v čase. Vše má svůj čas a tak pro každého z nás je připraveno to, co má být. Jen my sami rozhodujeme o tom, zda to bude tak nebo tak. Pokud se budeme něčeho bát, musíme tím projít, protože jedině tak se dá zbavit strachu. Strach se nedá obejít, ten se musí prožít. Pak člověk získá zkušeností moudrost a už se nebojí. Zrovna tak, čím více se člověk bojí nemoci, tím více je nemocný. Když člověk přijme nemoc jako pomocníka a díky ní se učí žít jinak, nemoc odejde. Před léty jsem prodělala chlamydie. Tenkrát jsem vybrala z patery antibiotika a stále mi nic nepomáhalo. Začala jsem studovat tuto nemoc ke své pomoci. Uvědomila jsem si, že vždycky, když se začnu bát o maminku, tato nemoc se u mě projeví. Když naopak se začnu díky této nemoci bát o sebe a odvedu tedy pozornost od maminky k sobě, tato nemoc začíná mizet. A tak jsem dospěla k názoru, že chlamydie máme v těle stále a oni hlídají naši pozornost. Když se od sebe odchýlíme k druhým, povstanou jako vojáci a brání naše tělo. Když se naopak vrátíme k sobě, uspí se v našem těle. A tak je to s každým virem, který napadne naše tělo. Vlastně nám chrání to tělo. Koronavirus nás nutí ke změně myšlení. A tak lidé, kteří už myslí v rámci vesmírných zákonů, projdou tímto virem a nic se jim neděje. Ti, kteří se naopak zuby nechty drží starého a ovládá je strach, onemocní a dle svého strachu i tato nemoc má svůj průběh. Čím větší strach, tím horší průběh nemoci. Nová doba nás totiž nabádá, aby to byl každý sám za sebe, aby nespoléhal na druhého, aby nebyl závislý na druhém. A proto, komu se v této době po nikom a po ničem nestýská, to je zdravý člověk. Ten, který se trápí něčím, je připraven na nemoc. Ježíš říkal, je třeba si uvědomit, že Boží království žijeme i na zemi. A my mnozí nevnímáme s vděčností to, co můžeme žít, a stále se trápíme tím, co nemůžeme žít. Zkusme to obrátit. Být vděční za to, co je, tam je pokora duše. Pýcha nás vždy vrhá do neštěstí. To je, když po něčem toužíme a na něco nadáváme. Pýcha je neschopnost přijmout nové učení. Když jsem napsala knihu rok 2012 a vydala ji v tomto roce, každý se té knihy bál. Ale v této knize píši o tom, jak se bude žít po roce 2012.
Dokonce je v ní uvedeno v mých rozhovorech s vesmírem, když jsem zaznamenávala channelingem odpovědi na otázky, že každý bude muset projít testem, zda je hoden žít v novém světě a že do budoucnosti budeme monitorováni počítači. Proč se koronavirus neobjevuje u malých dětí? Protože jsou své, žijí sebe a ne ty druhé. Neberte jim jejich osobnost. Nechte je vyjadřovat svoji moudrost. Nechtějte, aby žili jako vy. A tak všichni kráčíme po schody do nebe. To jsou ty naše schody. Někdo je na prvním schodě a teď je pro něj docela těžká doba, kdy musí změnit svůj směr a kráčet jinak. Další je třeba uprostřed schodů a i tam ještě není spokojenost, ale člověk se ji už učí žít. A nahoře už je spokojenost, klid a mír v duši. Člověk je osvobozen od strachu, závislostí a žije Boží královstvím. Už si řídí sám svůj čas a ničeho a nikomu nepodléhá. Ten, kdo ještě nadává na vládu, ještě sám nezískal vládu nad svým životem. Když získáte vládu nad svým životem, nebudete se zaobírat okolím, ale budete vědět, že jste tu sami za sebe a že není na koho a na co nadávat, protože si vše tvoříte sami svým přístupem. Můžu nadávat nebo tvořit. Záleží na tom, co si vyberu. Malé děti také na nikoho a na nic nenadávají. Oni se svobodně vyjadřují ve své hravosti. Ale nikoho nepomlouvají, nikým se nezaobírají, jen si dělají to, co zrovna cítí a chtějí. A zrovna tak i já jsem dnes přemýšlela, mám stát z té postele, nebo si ještě přispím. Dnes bych měla toto udělat, ale zítra je také den. Najednou není čas mým pánem, ale já jsem pánem svého času. Na vše, na co nebyl čas, se může nyní uklidit. Tento čas je vlastně nám všem dán pro úklid v sobě a v okolí. Díky tomuto času můžeme změnit svoji osobnost a zdraví kráčet do budoucnosti. Nepromeškejte tento čas. Není čeho se bát. Vždyť jak se žije tady na zemi, tak se žije mimo zemi v nebi. Budu citovat z mé knihy Moje duchovní cesta a channeling, která vyšla v roce 2012. Moje otázka. To znamená, že lidi nebudou žít na zemi, ale budou, ale jen přechodně, jinak se veškeré dění bude odehrávat ve vesmíru a tady na zemi bude jen chaos, který budete muset čas od času utřídit. Co to znamená? Že čím více budete napojeni na intuici, tím více budete žít v čistotě a napojeni na vesmír a vesmír vás vždy intuicí vyzve k řešení něčeho, co zde na zemi není v pořádku. Pokud budete napojeni na ostatní, nebudete vnímat intuici, ale budete žít chaos s druhými. A tak co vám přinese tato doba, je na vás. Zda klid a mír v srdci anebo chaos. Přeji vám pevné zdraví, hodně lásky k sobě, protože přes ní můžete léčit druhé. Když nevíte, co je láska k sobě, nevíte, že mnohdy škodíte svoji lásku druhým. Jedině čistota dokáže vytvářet čistý svět. A proto je tak zapotřebí, aby každý člověk začal v této době pracovat na své vlastní čistotě. Čistotě ducha, to znamená myšlenek, a čistotě svého okolí. Tím můžeme uzdravit sebe a celý svět. Mějte se hezky, všem vám přeju brzké uzdravení a navrácení se do normálního života, který už nebude takový, jako byl dříve, ale bude poznamenán již tím, co jste prožili a tím ten váš život může být hodnotnější a krásnější. Mějte se hezky.